Rostlinky. Ty nechceš? Asi normální udělo? Uděláme si tu očistu srdce, protože ji teď budeme potřebovat. Mandragora. Květní lístek, že? Jo. S Durmanem. A s Blínem. Tak, rovnou si tohle i nasekám, ať můžeme když tak vzít tu bylinku. Jež, a já můžu... Ne, tady nemůžu právě, jasně. It's funny. I always thought my life was totally ordinary. The kid, the family, the mistress, the divorce, nothing really special these days. Moje, but why was moje, I the moje, one chosen moje. To pay for that? I never wanted to do anything evil to anyone. Možně, how many similar stories are out there? Děkuji. And does everyone eventually end up like me? Třeba se doma probudíš v posteli a zjistíš, že to všechno bylo jenom v nějaký horečce. No, slyším, ale nevidím opět. Hele, nice. Měl milenku, měl, a ona ale taky, ta ženská. Takže... Jo, když už ona teda asi tušila, že to je v prdeli, tak si taky našla nějakého přítele. Tak, nebudem to probodávat, normálně to teda použijem, očistíme to. Já teda nevím, jestli v tomhle věřit té babičce, ale budem věřit a někdy až si to zahrajeme znova, jelikož určitě. Tohle je skvělá hra a určitě se budeme se to snažit porovnat potom někdy s tou finální verzí té hry. Tak bychom klidně mohli zkusit ten asi ne moc pozitivnější způsob. Přesně o půlnoci vyhodili na pár vteřin prout. Heli. Dobrý. Ona měla také milenku. A třeba to byla i milenka, hele. Očistíme. Nám zase, hele, dneska poprvé vypadl internet v rámci streamu. Moc světlo, halo? Dobrý. Jsou dole, že? Nebo... Stromeček. Já to tu nemám do čeho zabudnout, ale... To pak na to přijdem. To ještě prošmejdím. Tady jsme teda přišli. Tady moc jako není na výběr, no, tak jdem. Buďme rádi, že tu vůbec nějaké rostlinstvo roste za těchto podmínek, že... Nechte mě. Svině. A jak to, že tyhle žijou a ten zbytek ne? To čo je za spravedlnost zase? Mám jít potom stromně, nebo? Ne, spíš tady mažu. Já vždycky radši čekám na těch pět, ať tam má dost času přejít a tak. Takhle přesně. Výbordelně. No tak ten Lester je chudák totálně, ale totálně na sračky. Tam nic není, já už taky zase nakláním hlavu různě. Jo. Aha, tady není půda, já myslím, že jo. Tak tady to ber jako půdu, prosím. Taky ne, dobře. Tak tady, kdy to bude stačit? A to je taky šutr, ne, tady.
No jasně, že to nejde. Ty mě chceš nasrat, chlapče. Tady to můžu dát? Ha, to musím přijít na to, kam to narvem. Ne. Tak kde je hlína? Kam s tím můžu? Tady nahoře bych nejradši, ale nemůžu. Proč mi tak trochu připomíná Agony? Jako tahle ta hra? Řekla bych, že to je možná trošku graficky, že to má podobný... Jakoby, když ty si zahraješ Observer nebo nějakou, nebo třeba klidně i tu Somu, tak na mě to působí víc 3D. Tohle mi přijde takové víc plastické, víc uplácané a je to, nevím, jestli těmi stíny nebo grafikou nebo čím, jo, není to pro mě tak... Působí to na mě prostě jinak. Nejsem schopná to popsat jak. A je možný, že Agony v tomhle bylo podobné. Dost. Tady to nejde. Mám strach se pohnout ze židle. Shit, tam asi ne. Dobrý. Kapitáne. Nestraž ho. Kryt. Já zase ne, jestli tohle alternativní cesta nebo ne, ale kouknem tu. A tak je to slepé. Nic tu není fakt, jo? Vůbec nic. Ani papírek, ani příběh. Ne, že bych to chtěl přivolat, nebo tak něco. Mm-hmm. Tak určitě. Je tam něco? No, to nemá smysl. Co? Jsem si to oběhla. Oh, hello? Moje. Svině. Svině všude. Jo, potom budu moct přejít asi vrchem, to vypadá. Jo, že? Tak ale to musím nahoru a teď nevím, jestli... No, to nějak možná. Tady jsem to stihla. A můžu znova, že? Dobrý. Dobrý. Teda na to, že jaký jsi měl strach z výšek, tak seš teda dobrý teď, ale. Co pak, magnáte, už bys chtěla, abych skončila? Jak mám projít? Jo, počkej, ty slezeš. Ne, takhle ne. 698 hodin, děkuju. Je to tam k něčemu? Já ti nevím, já bych tam nechodila. Tam můžu jako asi takhle nahoru zpátky, ale... Nice! Teď mě to zavalí, vole. Dobré. Good. Půjdem dolů. Aha, jsme si kurva pomohli. Jo, jako já půjdu sem a tady to zabodnu znova. No a to nejde, vole. Tak to mě poser. A jo, jde to, mělo by to jít. Je tu hlína, takže jo, v pořádku. Dobře.
Zase jsme někam zalezli. Jasně. Dobře, to má. Tak to nic není, to je zvláštní. Chytneš se, prosím tě. Nevím, co jsi vymýšlel. Ty vole, dojdem k něčemu, nebo mě jebne z toho už fakt. Chudáci, ale všude jsou. Kam můžu zabodnout ten bazmek? Tady, že? Nebo ne? Zkusím. Jo, lze to. A já musím vylézt. Nevím, kam. Někam. Tady jakoby bych to potřeba totiž nadzvednout a dostat si zase vejš a takhle furt něco, ale co tady? To nejde, že? Co tady? Musím vyzkoušet materiály prostě. Ne. Musíme se odpíchnout podle mě tady od tohoto. Takže počkáme těch 5 dob. A pod tím třeba bude taky možnost zapíchnout. Hele, a můžu sem jakoby. Tak půjdem sem. Jestli jsem to tím teď neposrala teda. Uvidíme. Tady jsme byli, ne? To jsem si akorát otevřela jakoby z druhé strany. Vypneš se ty dobytku? Na to hrozně sere. Ne, tak prostě byla ta možnost si to otevřít takhle, no. Ale nevím, k čemu to bylo dobré. Doufám, že to můžu mít použitý víckrát. Mě to teď rozmáčkne. No a kurva. Takže jsem zde. Zkusím risknout ještě tady. A teď už bych to neriskovala. Dá se to tady zapíchnout. Aha, kurva. Počkej, vole. Tak, jo, tady se dá lézt. Aha. Dobré, dobré. Dobře, lamičko. Tam, že jsem tam nezapomněla něco dole, no. Uvidíme. To je úplně uchvatně. Tam se potom taky asi bude lozit. Potom. Pardon, záseky. Ne, to jsem nechtěla udělat, myslím, že zase skočíš mezerníkem, ale ty neumíš skákat vlastně. Dobrý, tak jdem tady na. No trošku jako přijde, že to je uměle už natahované tady, ale nechci jim jako křivdit. Třeba ten konec měli jeden z prvních věcí vymyšlený a neměla bych to tak brát vůbec.
Nemluvě o tom, že můžou úplně zbožňovat přesně tady ty mindfuckové úrovně jak já a tak se jako chtěli vlastně, že jo, v tom vyřádit pořádně. Oh, babi! So, you finally made it here. How the hell did you get here first? There's no way you could survive what I just went through. Mind your language, young man. Maybe you underestimate old people. Or my story is not as complicated as yours. Either way, the only thing that matters is you're here. So is the clock nearby? Oh, come on! How can I destroy it? I saw how you tried to smash the Corsilla, so I'm sure you have the power to stop the clock. You can either stop it or smash it. Up to you. But before you can do this, you need to find your answers. You need to understand why you promised you would never return to this place. Answer. Dobře. Look at the graves. They contain countless stories. Someday you'll return to claim one of these. And everything you went through will be buried with you as well. Já mám ráda, když zazní název hry přímo ve hře. It'll all end up at the bottom of a grave. Že by přiletěla na koštěti. No. Follow me. Nebača. Počkej. Já zpracuju mandragoru. Už do baby, už do. Další mandragora. Vlastně tak za vše může ona? No, uvidíme. There is someone who wants to meet you right now. Here? In this wasteland? Tady je 11. kapitola, myslím, že jich 10. Dobře. Čeká nás nějaké zajímavé odhalení. Ale než tam půjdeme, tak prošmejdíme... No, to je pěkný bordel tady. Prošmejdíme, kam nás to pustí. Vytrocen. Tady se dá jít naproti totiž. Ne, uklouzni, vole. Dobrý. Běž, běž. Neserma. Tam asi nejdu zpátky, ne? Nebo jo? Jako můžu. Můžu, ale... Kam mě to jako dostane, nebo co? Kouknem, co to je schválně. Jsme se na ní pěkně vykvajzli, hele. A jo, tak to jedu zpátky, jasně, dobrý. Tak víme prostě. Nevím teď, jestli to nenaloudit, protože... Jestli to nechce znova vylézat asi. Jak to vůbec funguje? Dobrý, lepší, rychlejší. Je. Yeah. Tak já jdu, babi, teda, no, tak já jdu. Jako měla bych jít asi dolů, ale... Nebo ne? Mě to nepustí, jasně, rozumím. Tak jo, mám jít tady, má opravdu. A to je taky pěkný výhled, i když je to takové hrozně jako... spíš smutný pohled. Tak je to moc pěkný. Je to moc pěkný, smutný pohled. Jsem to zrujnovala. Nevadí, no. Hele, lysohlávky. Možná budem potřebovat vhled, tak já si rovnou asi uvařím. Mandragora celá nebo drcený kořen mandragory, že jo? Dvě lysohlávky.
dva drcené listy blínu. Doufám, že mám. Nadrtíme. A drcený kořen durnamu. Durmanu? Durmanu, já nikdy nevím. Kořen. Good. To good. Berli sohlávky. Perfektní. Cože? Cože? To se asi nechytám teď. To nevadí. Blín. Jo, počkej! Jsem se tě nevšimla. Eleanor? No way. Nice to see you too, Daniel. But how? I wanted to apologize. What? You couldn't have survived such a fall. Chip taky nepřežila. I was so pissed off when I realized who you really are. That even with the whole world turned upside down, you're still here. It made me think maybe you're not looking for stuff. To je vlastně pravda. Maybe you are looking for yourself. I shouldn't stop believing in you. Obviously, she doesn't want to talk about her fall, and I have my doubts about what happened after that. It's not natural that I'm alive either. The real reason I was so angry at you is that I lost a child as well, and já jsem si to myslela, no. Unlike me, you actually had a chance to find yours. Ella, I'm so sorry. Pak tvoje ruce, kamaráde. What happened? He was still unborn, and I was forced to do it, but I don't want to talk about that anymore. Last time we met, you mentioned a letter. Can you give it to me now? I destroyed it. How could you? It was my last clue to find Stella. I don't think you need any more clues, Dan. You just need to understand who you really are. A já jsem si chtěla přečíst ten dopis. Reading that letter would not help you. Even now, you're not ready for what was written there. And you, why are you still here? I don't have any other place to go, Daniel. I never did. Now that the world is destroyed, you sentenced me to stay here with you. But now you have to go. It's time for you to find the truth. Will I ever see you again? Please. I'm sure you will. Okay. Už tam není, co? A je tam furt. Já si ten durman, dejte to sem. Já si rád dělám zásoby, když už je to pravděpodobně nebudu potřebovat. Ne, já si musím dělat zásoby, prostě bez toho to nejde. Kdyby náhodou něco ještě, tak... Blín, blín. Blín zde. Lístečky budu potřebovat zjevně. Co dělám? Takhle. Trhám. Tak též trhám, kde byl ten druhej, tady. Ještě je zpracujem a ještě poberem další. Prdele, ho teď nenajdu. Mohli bys mi počkat, až vyroste, ale na to já asi seru. S prominutím, že jo, Ricky? Přesně tak. Exactly. Tak jo, tak jdem dolů. Teď nevím kudy. Tady mám jít? Možná jo. Jo, počkej. Čučím a čučím. Slyším to srdce, no. Bude ho potřeba očistit? Máme k tomu očistnou? Nemáme. Očista srdce. Květ mandragory.
Durmanu. A Blínu. Jako mě taky připomínala, no, Elizabeth, myslím, že se jmenovala v Bioshocku Infinite. Teda ještě kouknu sem. Ne, tak tady nic není. Tyjo, tak to je pěkně pustý tady. Kouknu, jestli náhodou zas to nevyrostlo mezi tím už. Ne, dobrý, jdeme dál v tom případě. Tady to nezapíchnu. Tak tady. Taky ne. Jo, počkej, tady se dá vylézt. Já jsem zase neskoumala nic. OK, moje chyba. Klasika. Vylez. Počkej, a tam, ale jsem neprošla tím... Já jsem neprošla tím... Tím bunkrem asi. Tam byla ještě chodba někde přece, ne? A já jsem ji úplně statečně odignorovala. Tady. Tady, tady. Já teď nevím, jestli právě tady nemám jít, ale kouknem. Kouknem na to. Já tady můžu i vylézt, super. Hele. Nemám mušky, ale. Oh, shit, chlapci. Uhni, hajzle. Uhni. Šup nahoru. Skul se. Hodnej. Tady to můžeme totiž zapíchnout. A tady mi to hovno pomohlo. Že... O, počkej. Pomohlo. Můžu i dolů? Nemůžu. Dobrý, to je v pořádku. Ale my nemáme mušky. Já bych je asi potřebovala, abych to mohla zapojit sem, ne? Ježiš, mě tady facne. Dobrý, tak jdem vejš. Jasně, Terko, dobrou noc. Oblezem to třeba, se tady budem vracet ještě. Hop. Máš ti neštěstí, že máš tu svítilničku, kamaráde. Hele, zase tábor. A? Potřebuju. Vhled, že? Říkám to dobře. Tvoje ruce, chlapče. Hey, you're awake. Yeah, I just wanted to apologize. Ruce. Too nice. Don't sweat it. No, I mean it. I just hate him so much. If you hadn't found me in that bunker, who knows where I would be right now. Actually, I was really worried. So I'm glad I got there before you vanished. But you need to rest. You still look real pale. Kurva, neříkej, že vypadá bledě, ten blbý. I should get some more sleep. Okay. 11. července. Sakra, chtěla jsem zrovna zmizet, ale ta bolest se vrátila. Dneska to bolí tak, že se sotva můžu hnout. Odpoledne to bylo lepší, ale ne o moc. Nenávidím svoje tělo. Vlastně nenávidím úplně všechno. Ale podařila se mi jedna věc. Omluvila jsem se Alexandrovi.
Není na mě vůbec zlej a nezaslouží si nenávist. Slíbila jsem, že mu zítra pomůžu udělat, co bude potřeba. Musím tady trčet ještě 7 dní. Možná se mi podaří, aby to uteklo nějak rychleji. Ať se stane cokoliv, s otcem už nepromluvím. No a to ona teda říkala... v tom 2015, no. V 2016 měla pořád bolesti jako prase. A 2018... předpokládám taky, ale možná už to bylo lepší. Nevím. Tak to zase očistíme. Jak nám poradila babča? Jestli to byl dobrý nápad poslouchat, já pořád nevím. Ne, tady jsi nemusel svítit zrovna. Já bych šla ještě zkontrolovat, jestli v těch stanech něco nebylo. Aha, od toho máme klíč. Locked. Však máš tenhle, ty vole. Od toho máme klíč díky tomu náhrdelníku. Ahoj, tentokrát jsem jim... Počkej, co? Dopis Nině, ok. Tentokrát jsem jim nachystal fakt těžkou stezku odvahy. Sejdeme se v 9, však víš kde. Ať tě nikdo nevidí a nenechávej mě čekat. A o oheň se postarám. Neměl bych. To byla asi v době ještě, kdy byl jako ženatý a byla to ta aféra s ním. A, nebo jako on měl aféru, tak. A no jasně, no. Neměl bych. A tady ruce se snubním prstýnkem, nebo manželským, teda já to nepoznám, ale jak je v tom rozdíl. Tak. Oh. OK. Neměl bych, ale stejně jsem. Můžu tady nahoru? Ne. No počkej, ale kudy se dostaneme k tomu... k těm hodinám? Já vždycky všechno... beru moc složitě, jakože to bude a že musím tohle obejít a tamhle to udělat ještě navíc a to, ale ono to může být daleko jako jednodušší všechno. Jenom repulzivka si to zase dělá složité. Tady jsme přišli teda. No oni tady jsou někde přece, tak musíme je využít. Kde jsou? Tady v té stěně třeba. Proč jsem to tu neto? No jasně, ono to tady blokovalo průchod. Oh shit, tady jsou mušky, které potřebujeme. Teď se můžeme vrátit. Až se teda něco dozvíme. Where have you been? I went for groceries. The fridge is empty and I needed something for breakfast tomorrow. Groceries? It's past 11. There was this idiot who parked so badly he blocked my car and I was stuck. It took them like an hour to find him and then he had to go and find... What are you doing, Dan? Well, they always put the receipt in the bag. I just want to see it. So what? I paid it with my own money. Leave me alone. For once? Please? I'm not looking for the price. What is this shit? An interrogation? Well, you did go shopping, but when you paid the bill, it wasn't even 5 o'clock.
If your bullshit about the car was true, that's still 5 missing hours. Care to tell me what you were doing all that time? Okay. I met an old friend that I hadn't seen for many years. So we talked for a long time. Listen, I'm sorry, can this just end? I want to take a shower and I'm exhausted. Where did you go with her? That's enough. I can do whatever I want and you have absolutely no right to interrogate me. I'll tell you what we both know. You've been cheating on me again, and you are so stupid that you let the whole world know. And here's a little surprise for you. I know exactly where you've been all this time. Piss off, you fucking creep. You're spying on me? Oh, no. I'm just concerned for your safety. Or maybe I just like taking precautions to see when you're fucking your friend. I'm keeping track of all the days when you came home suspiciously late. Of course, I could drive to his house and pick you up, but it would be too much of a hassle. You are crazy. And I want to ask you one more thing. Were you also grocery shopping when Stella was conceived? What a great detective you are. And such clever methods. Po co kně smrti asi neměli vidět. You're the new Sherlock. She was cheating on me. I'm not even sure I believed Stella was my daughter after I found out how often Ida was screwing around behind my back. Truly, you are the last honorable man on earth. Although... Oni byli oba kreténi, to vypadá... That was her name, right? What about her? Prostě to je vřetí. I believe she was more than an instructor to you. Samozřejmě, nikdo není bez viny, není to černobílé, že? Stella is still waiting to be found. Bingo. Já nevím, co mi řekla jako úplně tu poslední větu, no, nevadí. Nevadí, to přijdeme. Jo. Haló, dej to sem. Haló, haló, jak se tam dostanu, ty vole? Haló. Já chci ten obalat bonbonku. Není kde. Víme, že tam je. Asi na to kašlem. Nebudem se tím teď zabývat, pokud tady nenajdu nějakou vyloženě. Ne. Jdeme tady. Použít mušky spíš. Nemůžu? Já myslím, že to půjde. Tak pardon. Au. To, že to nejde. No to tak. Poprvé v životě jsem věděla, kam jít v téhle hře. A ono je to jinak, ty vole. Ty vole, já jsem debilní asi. Jo, já už nevím prostě, já už nevím. Já bych chtěla jako jít spát, ale zároveň to chci hrozně dohrát. Ať máme zítra prostě čistý štít a můžeme si dát v klid do Satisfactory. A ne to prostě někde předtím nahánět rychle. A tak, no. Ty vole. Čo mi chýbá? To je to mi na hovno úplně. Já jdu spát. Čau, Michale, dobrou. Ty vole. Ček už to tam strkal několikrát, ne? Tak to tam strč zase. Chlapče. Nebo předbíhám, nebo co je za problém? Podle mě by to tam mělo jít. Máme tam mušky, máme, tak ta interakce by měla proběhnout.
No takže, situace je taková, psala jsem ještě v noci jim do diskuzí tam, že mám vlastně stejný problém jako ostatní lidi, že tam nemůžu dát ten amulet a že jsem si všimla, že ta místnost má být zatopená, ale že zatopená není tím černým hnusem. A oni tam teda psali, že se na to podívají, ať jim pošlou prostě savey prostě obecně, někam na e-mail. Hned se na to podívali a hned asi kolem 11. 12. tam odepisovali něco ve smyslu jako další den, že no, tak já už to tady fixuju, za chvilku to nahodíme a budete si to moct stáhnout, ten update. A funguje to. Funguje to, savey jdou i přehodit normálně do Windows složky, takže jsme mohli hrát na té updateované verzi i dřív, ale mě to prostě nenapadlo. Ale mělo by to teda šlapat a sami říkali, že odpouštějí od toho puzzlu s tou vodou, protože tam je jakoby pasáž, kdy máte nadzvednout šutr, aby se vypustila ta voda, abyste tam mohli vůbec jít. A že na to prdí, že je to moc komplikované, že to lidi stejně neocenili, spíš to brali jako otravný puzzle a že ho teda stahujou, že tam ta voda nebude vůbec. Takže tam nechali to prostředí akorát interaktivní a my se můžeme podívat, co se skrývá za tím amuletem, sakra práce. Ale ještě bych počkala chvilku. Ale jsem ráda, že to funguje, že na tom dělají tak hrozně bleskově rychle. Přijde mi, že poměrně bez problémů. A jsem zvědavá, jak to skončí. Protože podle všeho by nás už měla potom čekat jenom 12. kapitola, finální, a my jsme na konci 11. Takže já myslím, že do hoďky a půl by to mělo být dohrané. Znáte, jak já jsem záseková, může to být trošku jinak. A pokud bude možno, a budou tam opravdu dva konce a bude na to mít vliv to, jestli ty hodiny zastavíme, anebo jestli je rozflákáme, tak se samozřejmě podíváme zase na oba ty konce, to je prostě jasné. Tak já jdem pokračovat a kouknem na to. Jestli to teď bude rozbité, tak teda nevím. Takže, já jsem zde, to trošku zaškubané. A tohle by měla být ta část, která má být jako původně celá zatopená a když vy ji vypustíte tím, že tady nadzvednete ten šutr, tak zůstane jenom tady jako na těch schodech ta černá voda prostě, ale jo, dělám blbosti. Ale ani ta tam není, není to vidět, ale můžeme ji slyšet, jo, že když jdu tady, že žbuňkám prostě. No, ale prostě chtěli to bez té vody nakonec. Tak jo, mrcnem to tam, jsem zvědavá. Aha. A co teď, mám jít jako nahoru zase, nebo... Co je tady? Vy jste zahnání do kouta. Au. Zahnání do kouta? Ne, pověsili se asi strachy, nevím. Nevím teď, jestli teda nám pomůže, když půjdeme nahoru, nebo co? A, zjistíme. Vůbec netuším. Šup tam. Jinak mám se stříhané aktuálně asi 6 dílů. 5 vyrendrovaných. A budu to tam házet, až budu mít všechno předpřipravené na ten YouTube. Tak, co jsme tím způsobili? Ukaž. Hele, já tam možná budu teď schopná dojít pro ten blbej obal od bonbonu, co mi předtím nešlo. Jo. Tak já pro něj jdu. Já myslím, jak to jako budu složitě obcházet. Ano, je to v cajku. Tady no. Nice. To bylo jediné, co mě zajímalo. Dobrá no, ale my jdem tam dolů tedy. To jsou zase nápady. Jak jsem všechno udělala, jak jsem měla. Prošla jsem ty stany, otevřela jsem si tam vlastně tu krabičku díky klíči, co jsme našli na té upálené hátě a vyslechla jsem si tu vzpomínku, takže to bychom měli mít všechno. Patrně, chlapče. Už na tebe začíná jít nervozita. Hele, jak u čeho právě? To je hrozně individuální. Oh shit.
Tak se tady koukneme. Ježíš, já jsem si ji nevšimla. Jo, už jde po mně, ty vole, svině. Údolí? To není moc pěkný údolí, chlapče. Co je tohle za údolí, bože? Co tohle? Ta můra mě... Všechno na mě to, ne? Sežere. Já nebudu svítit. Ženo, ticho. A dostanu facku? Ne, dobrá. Nevím, jestli to neměly být titulky, ale nejsou. Au, au, au. Já se pak podívám, teďka nechci rušit gameplay. Tak mi to pak pošli znova, prosím. Ty vole, tady hrozná tma, ale... Já jenom pro jistotu zkontroluji, jestli opravdu máme... Máme to normálně v češtině, máme vertikální synchronizaci a jestli máme titulky, to je jediné, co mě zajímá. Jo, dobrý. No tady můžu jako vylézt, ale já teď asi nechci vylézt ještě. Svině všude. Ježiš. No dobře, no, tak postupně. Ale pozri. To jako mám zrobit terasky. Oh shit, to už je v klidu. Já bych chtěla hrozně ten papírek nahoře, co je. Jsi to oblézla z kolem... Tyjo, tak tohle se mi ale motá hlava. To já jdu ale nahoru, ne? Jako víc, spíš. Má tohle smysl. No, já se pak mrknu, ale teď fakt nevím. Šup. No tak. Jsi zase neohrabaný. Ha, a tady můžu přejít. No ale chci, vole, já chci bombonek samozřejmě, kde jste to viděli? Podry podolidny, hezký don, když takhle pruží slinečník. Jo takhle, tak to nevím, drci, no, tak to se jako nemývá. Ahoj, magnáte. Já to zkusím oblíst, jo. Foj, foj. Nechte mě, svině, já nic nevidím, ne. Nešahejte na mě, tam půjdem tedy. Co ještě? Já tu slyším někde další srdce. Ale to bude spíš tam, jak tam přejdem, ne? Jako nebude to tady někde zahrabané, nebo jo? Tak to pozor. Tak to bacha. No dobrý, tady nic není. A nebo je? Sypiš, že je. Tak tam asi neprojdu, ale mě to stejně nepustí. Bože, proč jsem tak uchylná na ty lístečky od bonbonů? Teda papírky. Dobře, no, ale tak jak se dostanu k tam těm bonbonům, protože... Bez toho to nepůjde. Je tu něco. Ani prd. Ahoj, Sanfu. Nechte mě čůzy. No a tady jako na těchhle těch divných stavbách ze dřeva bývají ty potvory, ty. Já ani nevím, jak to nazvat, jo, ty bytosti zvláštní, ale... Koukám, že tak nejsem. Myslíte, že se sem proto budu muset vrátit? Možná jo? Tak jo, tak zkusíme jít výš v tom případě. Zkusíme uzdravit srdce v úvozovkách a třeba se tam bude moc rád. Aj, ara! Ale blížíme se do finále, kdo si to nechcete spoilerovat, tak si to nespoilerujte. A tak, no. Tak, jo, tak les, kamarád, zlatej. Chytíš se, prosím? Jo, on se musí chytit do šady.
Tak. A jinak teda v 8 se můžete těšit na satisfaktory samozřejmě. S Gudříkem budeme pokračovat v našich satisfakujících budovatelských schopnostech. Drž se, vole. A kdo ví, kam dojde? My si už se nedostaneme k poslednímu milníku. Trošku se toho bojím. Že to buď bude totální šílenost, anebo nám to třeba vůbec neukážou. Uvidíme. Ne, tak já taky moc změny nemusím. To já ti rozumím zase na druhou stranu. A do toho nový kolektiv a podobně. Proč bych tady sklouzávala zpátky? Je to asi cesta zpátky, takže... Tady má podle mě půjdem, až to bude mít vyřízený tady. Já se podívám, jestli máme navařený na to očištění vůbec. Nemáme. Lektvar. Takže Mandragora. Durnám. Nebo Durmán, já zase nikdy nevím. A Blín. Tak, výborně. Moje teorie je, že za všechno může bílá paní a okořín. Dobře. Já zase lidi rád na česneku, na paprice. Dej to sem! Au, mušky. Mušky ještě ne, potom si dáme mušky k obědu, hned to bude. I need my... No, tak si to nedostanu. Bude to muset tady očistit, no. Tak si jdem poslechnout, co pro nás zase slečna má pěkného. Za novinky. Ahoj, Natalí. Že tě to ještě překvapuje, chlapče. Si to nahlas. Já jako předpokládám, že to není příjemné, to já naprosto věřím, ale víte, jak to je. Get out of your tent. I'm staying here. Not gonna happen. Get out here and help me right now. Just let me die in peace and go away. What's wrong with you? Are you sick? You wouldn't give a shit anyway. Last month you were obviously well enough to run away. Do you know how much time it takes to find you every time you decide to pack your shit and take off? So I'm gonna say, right here, right now, what I think of you. You're a spoiled brat who can't handle any responsibility. Whenever you don't want to do something, you suddenly turn into a crybaby and fall mysteriously ill. In other words, you're total bullshit. A přitom měla chuděra bolesti, jak... Did Stella ever tell you why she wasn't at camp last year? Even though Alexander was there? No. I thought she didn't want... She was in a hospital. So I don't believe she was there because of fake pain. That's crap. No. Just shows how little you really cared. Apart from your self-proclaimed duty to track down her cell and bring her back home. But how could I know? She lives with Ida. If they won't tell me... You're lying, Daniel. Last July you never bothered to call her. Mm. Even once. Mohl jsi zavolat, no, proč nejsi na táboře, ti dobře? She wouldn't accept a call from me. A jak to můžeš vědět? You should ask yourself, nebo tak, no, spíš. Díky čemu, že? To je idiot. Se většího krtena jsme nehráli ještě asi ve hře, nebo já nevím. Fakt jako, nějak to prožívám víc, no. Debil. Aspoň jako je pozitivum, že si to začíná uvědomovat, ale ono to jaksi už je na to pozdě, že? To je Dark Souls nebo Skyrim? Já se pak musím podívat, co tam stvořil Garkin pěkného. Něco zajímavého ve stanu? Ne, jenom prázdný spacáky. A tady. Tak tež. Já potřebuji pro bombonek, ale pro ten budu moct jít, až se tady zbavím zase srdce, takže musíme najít srdce. Aha. Nevím, jestli mám materiál na to si poslechnout, ale zkusíme uvařit. Vhled.
Mandragoru já mám, ale co z ní potřebuju? Drcený kořen, je to tak? Ano. 2 celé lisohlávky, jasně, klasika. 2 drcené listy blínu. Drcené listy blínu nemám, ale můžu je nadrtit. A drcený kořen durmanu. Drcený kořen, jo. Nice. Luknem si. Oh, so, what have you been doing lately? I was waiting for you to answer your phone. I was busy, okay? I wonder what was keeping you so busy that you couldn't even call once in 2 months. You know what? Let's walk a bit. Ještě, že ji neposlal do prdela rovnou. Tak jsem zvědavá, co jí teda řekne. Co to bylo zase za zvuk? Bože. Máš to doufám uložené postavu do budoucna. Aha, tady šli když tak natrhat bylinky, to nejhorší. Možná i natrháme ještě dodatečně. Už ten trocel vzít, ne. Si pamatuju, co je trocel, ty vole. To špatný se mnou. Mochnu si vezmem. Tenhle šmejd ne. Vezme mandragoru. Já nemám místo, ale však ji potřebuju zpracovat. Já ještě radši přece jen fakt natrhám. Nevím, jestli to nebude potřebovat někde k nějakému finálnímu rozhodnutí nebo tak. Nadrtím si tady kořen k tomu. Naservírujem, utrhnu. Uložil jsi to, dobrý. A tady je rovnou druhá, takže můžeme zpracovat i tady tu. Opět zdržuje repulzivka. Zrovna v takovém důležitým momentu finálním už pomalu. Uvidíme. Já doufám, že ten konec stihneme, jo, než budeme pokračovat v Satisfactory. Pardon. Tak. Tak to netuším, Garkine, jak to funguje, no, s přetáhnutím saveu. Kamže to oni šli? No tady ma šli, tady ma. No já nemůžu teď. Musíme se prvně zbavit srdce. Aha. Kud ma to obejdu, jestli to vůbec lze? Lze to obejít. Musíme se tam nějak dostat šikovně. Jestli to jde teda, no ne, nevím. Opravdě ani nevím, jestli si lidi snažili sdílet třeba nějaké ty přednastavené postavy a podobně. Tady ma to zkusíme vzít. A jo, to zní jako dobrý směr. Tady radši ne... Ty vole, co to je? Radši to nebudeme koukat přes okraj, aby se něco nespustilo. Tak, zase to zkusíme spíš vyčistit, než probodnout. Čistí blbečku. Hotovo? Pajáda. No, tady asi možná spíš dojdem, takže já se spíš odkloním zpátky k příběhu a poslechnem si. Jo, hele, moment, bombonek. Poslechnem si, co se stalo. Davaj. Pěkně. A tady máte jít nemůžeme, ale možná to budeme schopni tady nadzvednout. Ale nechci, aby mi vyprchal ten lektvar, tak honem za příběhem. V nejhorším uvaříme znova, jo. Blinky tu na to jsou, ale nechci to jako promrhat. Don't be such a drama queen. Just say it. Ježíš, co to je za řeči, baby? Guess what? Let's walk some more. Tak nevidíš, chlapče, že se to těžko povídá? Tak do ní nerý ještě zbytečně, ty vole.
Hello. Ah, damn. It's locked. We can climb up like we did last time. Alex, I can't climb. Právě. I'm feeling a little sick today. Today this, yesterday that. It's always something with you. Ne, to ne, no to ne. Of your endless excuses. Ona je nějaká nemocná, ale víme čím, přesně. I'm not interested in your bullshit. Ty vole, tak jí vyslechni, ať máš pokoj. Ty idiot. I've got something to tell you. There's a good reason why I've been trying so hard to get a hold of you for the last 2 months. No, ona je nějak smrtelně nemocná, ne? Nebo něco. Kurva, ale to nemůžu otevřít. Počkej, ale on šel jako pryč. No dobrý, protože měli zamčeno. Dobrý, už mi to došlo. Uvidíme, co se dozvíme. Why didn't you tell me before? You think I haven't tried? You kept ignoring all my calls and messages. You actually knew what happened, right? I'm leaving. Forget that you ever knew me. Ježiš, ta idiot. I hate you so much. Všetci chlapi idioti v jejím životě, to je dobrý, no hele, kouknem do deníku hned. Jenom vezmeme lisohlávky, bez těch nemůžem být. Co pak jsi napsala do deníku, kočičko? "17. července přesvědčila jsem Alexe, aby se se mnou šel projít. Došli jsme až k hradu, ale bylo zamčeno. Alex navrhnul, aby jsme vylezli nahoru, ale já mu řekla, že mi není dobře. Když se ptal, co se děje, tak jsem tam jen tak stála, nemohla jsem najít slova, abych mu řekla pravdu, ještě ne. On se naštval a řekl, že jsem se úplně změnila a že jestli mu nevěřím, že už se mnou nechce trávit čas." No, říkala to trošku drsněji, ale dobře. "A že jestli mu nevěřím, to jsem četla. Byl to hrozný šok, ale nejdřív jsem nevěděla, co mám říct. A pak udělala jsem tu největší chybu všech dob. Řekla jsem mu všechno." Další den. "Alex dneska odjel. Řekl mi, že se už nikdy nevrátí a že mám zapomenout, že jsem ho kdy poznala. Chlapi jsou posraný kreténi, bez výjimek. Takže budu vždycky v jednom pekle nebo ve druhém." A stejně víme prdlačku zas do háje. Holka, vole, tak už se vymňoukni se. To není to slovo, co jsem hledala, ale taky se dá použít. Nevíme, no, co s ní je pořád. To je na hovno.